Soustažnost, jak bych to přeložil, souběžnost.
převyšuje lidské myšlení a podobných korelací a souběžnosti a soustavnosti je tolik a tolik. Ale ve chvíli, kdy toto řekneme, musíme si zároveň uvědomit, že my lidé na tomto trůnci jsme v plném rozsahu závislí. Nic z toho, co je předpokladem našeho života a fungování toho života, nic z toho jsme si nepřipravili sami. Ani jsme to nedostali, ani se tohoto daru nedostalo. A tohoto daru se vlastně dostalo bez naší zásluh a přičinlivosti. Lidově řečeno, my jsme pro tyto věci nehnuli ani prstem. A přece jsme je dostali. Ty zažili my jsme nestvořili sami sebe. A jak jsme se objevili sami sebe na tomto světě. Ano, když si to uvědomíme, my jsme obrovský zázrak stvořitele, Boha stvořitele našich rodičů. Ano, nestvořili jsme slunce. Ani vzduch jsme nestvořili. Ani vodu. Ale my jsme to zde našli všechno připravené a hotové. Ani jsme nestvořili úrodnou půdu. Ano, přírodovědecký bádání člověk objevil velmi velké množství zajímavých věcí, jak o naší zemi, tak i o vesmíru. Jenomže toto jsme všechno vykonali pomocí našeho rozumu, který nám nedá nikdo jiný než sám Bůh. A kromě toho všechny ty objevy nejsou nic jiného, než postupné objevování úžasného Božího díla. Ano, je pravdou, že technickými postupy jsme sice vytvořili řadu užitečných věcí, strojů, technologií, ale to opět jsme vytvořili díky našemu rozumu, který nám dal Bůh. A vlastně ze syrovin, které je do přírody uložil On sám. Takže si uvědomujeme, my žijeme z Božích zdrojů, ze žádných jiných z Božích zdrojů. A proto jsme závislí na Stvořiteli, který stvořil nebe i země a také stvořil nás. Jsme na něm totálně závislí a můžeme říct ve všem. A když v tuto neděli díky uzdání děkujeme Pánu za všechny ty úrody země, ať už říkáme, mohli být větší, uznáváme přece jenom totální závislost na něm. A uznám tuto závislost, to není nedůstojné ponižování sebe, ale je to jednoduché věcné, pokorné uznání statutu, v jakém se nacházíme. A tento totální stav závislosti člověka na Bohu prostě neexistuje a nikdo na tom nic nemůže změnit, i když proti tomu bude protestovat a bude mnohé věci popírat. Ano, uznat svou závislost na Bohu je cesta k prostě života. A vlastně pravidelné děkování, ke kterému jsme vedeni, vytváří vlastně důvěru k našemu Pánu. A právě při tom pravidelné děkování si zároveň uvědomíme, že kromě hmotných darů nám Pán dává také množství darů duchovních. Především Pán Ježíš nás upozorňuje na důležitost duchovních darů a duchovních hodnot. A varuje nás na druhé straně, abychom se do hmotných darů Boží neponořili takovým způsobem, abychom zapomněli na ten prvořadý dar, význam duchovních hodnot. Ano, z několika Ježíšových výroků můžeme uvést aspoň některý, jak ho ďábel sváděl a říkal, aby z kamenů dělal chleby. A tehdy Ježíš říká zvaná slova, nejen slavým samým chlebem je člověk, ale z každého slova, které
nebo také, co je pro nás škodlivé. Ano, existuje tolik závislostí, jak vždycky existoval se světem a člověkem. Ale najednou zjišťujeme, že těch závislostí přibývá, že dnešní doba je má mnohem víc, než je měla třeba doba před 100 lety. Už to není jenom závislost na alkoholu, ale máme nové závislosti na drogách, fetování, gamblerství, na počítačích, na pornu, na sledování mobilních telefonů, a to můžeme vidět, že někdo ten mobil prakticky nepustí a musí ho mít stále u sebe, a co vidí u sebe. Pořád musí se dívat do té obrazovky. A to se stává i když někým sedí v kavárně nebo v restauraci. Sedí proti sobě lidé a pořád, jak kdyby se ten člověk udělal, pořád potřeboval se dívat do té obrazovky toho telefonu. A je spousty dalších destruktivních věcí. A najednou člověk zjistuje, že se stává plně závislý a nechce si to přiznat. A kdo z nás si to přizná, že má, že je v okovech nějakého otroctví. A tento člověk, a když se snaží, a když už to pochopí, tak nemá sílu ten kruhní z toho otroctví ze sebe sundat. Samozřejmě hledá pomoc, co se týče drog, existují určitě centra, které pomáhají z této závislosti se dostat. I u nás existují, ti lidé dokonce tam žijí nějaký ten čas, možná i rok, a žijí v té komunitě. A samozřejmě to podporováno modlitbou blízkých osob i těch v té komunitě. A samozřejmě, že se stane zázrak, a je to obrovská radost pro ty blízké, ať už pro partnery, a nebo pro ty rodiče, když se ten jejich kluk nebo to děvče z toho otroctví dostane. Ano, je to tak. Čím více se člověk stává závislý na Bohu, tím je tam menší nebezpečí, že bude závislý na těch špatných věcech. Ano, a čím méně připisuje vám duchovní hodnota, no tak samozřejmě, bohužel to hrozí, že sklouzne některé jiné závislosti. Ono, bratři a sestry, jde to snadno vysvětlit. Každý člověk má kapacitu srdce a tu musí zákonitě, nebo má to u něčím vyplnit. Protože člověk nesnese vnitřní prázdnotu. Ta vnitřní prázdnota chce být zaplněna. A nemáme moc možností. Buď tuto prázdnotu zaplníme Bohem a božími věcmi a ušlechtilými věcmi a zájmy, anebo věcmi a zájmy, které dovedou nás na cestí a mohou nás zahubit. Uvědomme si, jak potřebujeme sytit své tělo, aby to mohli žít, tak potřebujeme sytit také svou duši. A máme k tomu super věc. Sytit se můžeme rozhovorem s Bohem, kdy mluvíme k němu a necháme také mluvit jeho k nám. Sytit se můžeme Božím slovem, to je nepřeberná studnice, která má dno, a člověk říká, z toho už nemůžu nic vydolovat, ale slovo Boží je mocné a žádné lidské slovo mu nemůže konkurovat, ani si nemůže k němu přičuchnout. A to si musíme uvědomit. Ano, to nám oblažuje duši a dává nám chuť do dalšího. A konec konců, abych to nespomněl na vrchol Eucharistii. Eucharistie jako duchovní pokrm, anebo fyzický. Veme si Marta Robin, ta zvla z Eucharistie více jak 30 let. Jenom z Eucharistie. A ti, co byli mít, ti v doktoře věci, se na to tak dívali a dávali, jsou tam zvlášť dojdávali.
Kteří se
se po nich pachtili, zbloudilo ve víře a připravilo si mnoho bolestí. Ale ty, Boží muži, předtím utíkej, usiluj o spravedlnost, zbožnost, víru, lásku, trpělivost, mírnost. Důtklivě připomínej těm, kdo jsou na tom světě bohatí, aby se o sobě nemysleli, kdo ví co, a aby neskládali svou naději ve věc tak nejistou, jako je bohatství, ale v Boha, který nám všechno hodně poskytuje v užívání. Ať konají dobro, obohacují se dobrými skutky a rádi štědře rozdávají. Tak si mohou naskládat pěkný základ pro budoucnost, aby dosáhli pravého života. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. A poslání. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Sláva pověta. Ježíš řekl zástupu. Dejte si pozor a chraňte se před každou chamtivostí. Neboť i když má někdo nadbytek, jeho život není zajištěn tím, co má. Pověděl jim toto podobenství. Jednomu bohatému člověku se na poli hojně urodilo. Uvažoval tedy sám pro sebe, co mám dělat. Vždyť už nemám kam svou úrodu uložit. Tohle udělám, řekl si. Strhnu své stodoly, vystavím větší a tam složím všechno své obilí i své zásoby. Pak si mohu říci, máš velké zásoby na mnoho let, klidně si žij, jes, pij, veselé voduj. Bůh však mu říkal, blázne, ještě této noci budeš muset odevzdat svou duši a čí bude to, co jsi nadhromáždil. Tak to dopadá s tím, kdo si hromadí poklady, ale není bohatý před Bohem. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Bohu Kriste.